Luminelo moc. Přátelé, půjdu zkusit uvařit takový relativně jednoduchý jídlo za pomocí těch placek, které jsou vyrobené z chobotnice. Já chobotnice normálně nesnáším, ale tohle jídlo jsem zažila poprvé v Osace na festivalu a já ho zkusím napodobit jako z toho festivalu. Měla by na tom být ještě volský voko, omáčka, katsuobushi a sladká omáčka. Tak uvidíme, jak se mi to povede. Takže za prvý budu vám to potřebovat tohle katsuobushi. Katsuobushi to je to jídlo, který, nebo ta přísada, záleží na úhlu pohledu, kterou občas můžete vidět, že já jim, když si koupím v Osace takoyaki, v mém případě ebiyaki. Už jste mě to viděli několikrát na streamu, ebiyaki, jsou ty kreveto... To jsou ty kuličky, které jsou plněné buď... Tady jsou buď plněný chobotnicí, normálně to chobotnice, proto je to takoyaki, ale taky se dá dělat jiný verze, jako s masem a s krevetama, když to už je největší problém najít. A jak víte, to v tom obchodě pracuje tam pán, se můj kamarád, takže to mi tam vždycky strčí. Takže to mi do těch kuliček vždycky strčí krevety. No a vlastně, když ty kuličky jsou hotové, tak je tam vždycky ta majolka, omáčka a tohleto katsuobushi, což reálně je sušený hoblinkový losos. Ne, tuňák, pardon. Osuší se tuňák a pak se z něho udělají hoblinky, který při teple se pak trošku jakoby hejbou, takže to vydává nějaký pocit, že to je živý, ale není, nebojte. Tady mám malinkatou majonézu, která by mi mohla stačit na to množství a tohle jsem se snad trefila s tou dobrou omáčkou, tak jako... Držte palečky. Tak, uděláme si jedno volský oko. Já si ho trošičku rozjebu, protože já nemám ráda žloutky. Takže když to trošku rozprostřím, bude to lepší pro mě. Tak, trošku jsme ho osolili, opepřili a já jdu připravit teďkom tu placku. Na tu placku musí člověk opatrně, protože ono je to docela dost křehký. A já bych to nerada udělala srajdu dřív, než to vůbec ochutnám. Jo, ono to je docela křehoučký, jo, pozor na to. Přátelé, já půjdu napodobit jídlo z festivalu tady v Osace a v Naře. Voní to hezky, takže mám tady tu placičku. Teda ta pěkně lepí, zjišťuju. A jsem to ještě nějak otevírat speciálně? Jo. Je to ještě si musím otevřít. No, chybám trošku mezi zuby, nevadí. Ale podle chuti jsem se trefila. Trefila jsem tu dobrou omáčku, tu dobrou sladkou omáčku, takže paráda. Tak, a nejdřív vezmu tu omáčku a koukám, že tady mám bordel, vlas. Tak, a nejdřív tam dám trošku ty omáčky, trošku. Trošku. Jo, vzala jsem vidličku, měla jsem to první po ruce, sorry. Víte, že moje kuchyňka je extrémně malá, mám ty víceméně jenom jednu plotinku na smažení a dřez. Už mám tamhle a vidlička byla první po ruce, ale to se repes. Takže, pomazáno, jo? Pomazanou tohletou dobrou takoyaki omáčku. Pak na to dám teda tu japonskou majolku, trošku opatrně. Koukám, že to se tam dává hůř. Jo, dáme tam tu majolku. A ano, opravdu je to majonéza, vy uchyláci. Teď vezmeme to katsuobushi, uvidíme, jestli mi bude stačit jedno nebo dvě, protože tohle já mám hodně ráda. Takže to uvidíme. Tak a rozsypeme. No mi bude stačit to jedno, hele. Dám si dvě. Dám si dvě, proč ne? Proč ne, proč ne, dám si dvě. Já to mám ráda pořádně zakacobušovaný. Tak a teď tam vidíte tu placku.
A když se podíváte, jak to kacouboše vypadá, jako by se hejbalo, i když se nehejbe. Bo respektive je hejbe, ale není to živý, jako jo, chápem se. A už nám chybí jenom to volský voko. Dělám si to volský voko ještě jedno, protože to první se mi moc nepovedlo. Nebo ne, že nepovedlo, ale trošku se mu to. Takže si dělám ještě jedno, aby to měla hezky přes celou tu placičku. Tak a přátelé, tohle je finální výsledek. Au. Mám na tom dvě volský voka. Mám na tom dvě volský voka. Pomazaný všema těma vomáčkama. A jdem to ochutnat. Jo, tak to vlastně ještě vidíte z té druhé strany, nebo z té horní strany. Takže vomáčka, majolka, kacobuši a dvě volský očička. My to musíme teď řádně ošmakovat. Doufám, že to bude dobrý. Takže přátelé, bon appetit. Přátelé, jednoduché jídlo. Typický japonský festivalový jídlo. Ale to je moc dobrý. Dokázal jsem koupit i tu správnou omáčku. Je chuťově to výborný. Za mě 10 z 10. Upřímně nespomínám se, jak se tomuhle jídlo říká. Fakt nevím. Já jsem ho naposledy před půl rokem na festivalu v Naře, ale už jsem ty patřičky viděla v obchodě, hned jsem se na to vzpomněla a říkala jsem si, musím si to zkusit vyrobit doma. A je to fakt výborný. Za mě 10 z 10, mňam. Napište do komentáře, jestli byste tohle jídlo chtěli taky ochutnat. Co tomu říkáte? Nezapomeňte hodit like na video, komentář, sdílejte, follow a případně děkuju za super dík nebo za videodáreček. Děkuju. Chcete víc takovýhle videí o vaření? Napiš do komentáře. Dobrou chuť.